paní doktorko, zeptám se, co říkáte na tu akci, ve které Viktoria Plzeň a Gambrinus vlastně motivují fanoušky, aby šli darovat krev do fakultní nemocnice Plzeň. Tak my jsme za to velice rádi, protože každá podpora dárcovství je dobrá. Potřebujeme stále, aby přicházeli noví dárci a v současné době je neustále nedostatek, takže já tomu fandím. Ve chvíli, kdy se na to dárce připraví, doporučuji teda se podívat i na naše webové stránky, kde ta příprava před odběrem je podrobně vypsaná. To znamená, že měl by se dostatečně zavodnit, dbát na pitný režim před tím odběrem, vyspat, nechodit po nějakém večírku a nasnídat nějakou lehkou snídaní, na nic tučného, takže tady nehrozí žádný riziko v tom darování krve. Bolo to jednoduché, nič ťažkého to neobnášalo a plánujem aj do budúcna, pokud to má len pomoc komukoľvek, tak budem rád a pôjdem znovu. Co vlastně říkáš tomu, že Viktoria Plzeň a Gambrino spojili síle a vyzývají fanoušky, aby šli darovat krv právě do fakultky? Je to skvělá věc a jsem rád, že se takto spojili a že vyzývají i dalších lidí a že to hlavně může pomoct, takže kdokoliv může a má čas, tak doporučujem, aby se tu zastavil a aby daroval.